Tak, teď jsem mi kamera zahlásila trošku menší chybu, takže doufám, že se to uložilo, ty dva první balíčky, s tím, že bohužel jsem musel snížit trošku kvalitu videa, takže omlouvám se, pokud ta kvalita je teď trošku jiná. Tak, jo, otočíme, dáme kodisko, raz, dva, tři, čtyři dopředu, tak. A jdem na to. Takže energie vodní, trainer, cubicator, chancy, sorlock, natu, ambipom, slowpoke, bibarel, spinarak, reverse horror squirtle, oh, a holo moltres, nádhera. Tak, mám tři holo kartičky. Zatím jako pohoda. Tak další. Tak, otočit kodisko. Raz, dva, tři, čtyři dopředu. Tak. Tak, temná energie, nádherná. Musím trošku uspořádat. To tady začíná dělat bordel trošku ty karty. Mezi sebou, tak. Trenér Candela, Lunastone, Ivysaur, nádhera, Larvitar, Apom, Spinarak, Rattata, Wimpot, Reverse Horror, Unfenzant a znova Snorlax. Máme dva? Máme dva Snorlaxy teď momentálně. Stejné, OK. Zatím žádná lepší kartička. Tak. Balíček číslo 4. Ne, už je pátý balíček. Takže balíček číslo 5. Tak. Energie travní. Kamuprut, trenér Banshee zase Ivysaur, Bulbasaur, Numel, Raticate, Tranquil, Larvitar, Pokestop, Reverse Horror a Gyarados. Holo, nádhera. Jako už by to chtělo, sakra, nějakou Eevee nebo nějakou lepší kartu. Tak, další. Otočíme kodisko, raz, dva, tři, čtyři. Přetočíme, otočíme, tak. A máme tady elektrickou energii, to je nádherná. Ariados, Steelix, Satu, Tranquil, Bulbasaur, Natu, Ambipom, Slowpoke, Charmander, Levezolo a Slaking Bčko. Tak, pěkná karta první. Oh, hele, co tu máme? To je Pikachu. Tak. Víme, že tam je Pikachu už. Raz, dva, tři, čtyři. Toho jsem chtěl, aspoň jednoho, tak. Ohnivá energie, taky nádherná. Další Steelix, Xatu, Slowbro, Pikachua, toho si dáme trošku bokem. Ten je vzácný pro mě. Tak, Squirtle, Meltan, Baidu, Magikarp, Reverse Holo Snorlax a Holo Tyranitar. Tak, už máme sedmý balíček, ne. 7, 8, 8 balíček máme. Tak. 8 balíček. 2, 3, 4. Tak, aspoň nějakou dobrou kartu. Takže energie. Teď nevím. Psychická energie, tak. Sorlock.
Lure Modul Trainer, Charmeleon, krásné, Bidu, Onyx, Bibarel, Meltan, Magikarp, Reverse Holo Numel a... lidi, máme Mewtwo Včko. To jsem chtěl, přesně tuhle kartičku. Mewtwo. Super. A si můžeme přidat, dáme hned vedle Mewtwo a Včko. Full art. Tak. Ta promo teda. Tak, další balíček. Takže máme dvě lepší karty z 10 balíčku, tak jdeme na 9. balíček. Tak. Kodisko dáme bokem. Nás 2, 3. Co to je? To je Pokémon? Ne, to je Vestaro značek. Ty vole, wow. Ok, co to znamená? 4 karty, takhle. A nebo... Počkat, tak teď jsem teď nevím absolutně, co z toho vyjde. O dopačíc. Počkej, jak to má teď být? Máme holo brisly. Tak doufám, že to jako nebylo jako ta nejlepší karta. Tak, Pokestop, trenér, Lure Modul, trenér, Bidu, Onyx. O, Eevee, nádhera, yes, lidi, máme Eevee. Máme krásnou Eevee. Tak, Charmander, Apom, Reverse Horror, Onyx. No, takže tady, tahle by měla být poslední, no. Nevím, co to bylo za trik z Vesta. To já absolutně netuším, co to bylo, jakože za tom, jako... jakože za fuck up, ale... Dobré, tady ten, raz, dva, tři, čtyři, tak. A blížíme se ke konci videa, takže energie zemní, tak Pupitar, Chansey, trenér Spark, Apom, Charmander, Eevee, druhá, ano, pecka, Numel, Raticate, oh můj bože. Radiant, Charizard a zatím ještě něco je. What the fuck? Jak se tohle to jmenuje? To je jako holo nebo reverse holo nebo úplně nějaký šílený Charizard? Tak ten je boží, to si dám někam. Lidi. Duhovej Dragonite V-Star. Duhovej Dragonite V-Star, moje úplně první duhová karta. Takže... mega šťastný tady z tohohle otvírání. Děkuju X-Zone za Black Friday slevu na tady tohle ty video. Tak, dáme si tady ty lepší karty vedle sebe, takhle. A máme 4, takže z 10 balíčků mi padlo tady toto. 4 dobré karty, mega, mega dobré. A tady tenhle ten Mewtwo promo, takže mám celkem 5 karet plus nějakých těch 6 nebo 7 holokart a mám tu svoji Eevee, kterou jsem si chtěl vytáhnout a vytáhl, takže jsem mega šťastný. Děkuju, že jste se na tohle video dívali a snad se někdy příště uvidíme u otvírání dalších Pokémon balíčků. Zatím ahoj.